Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nep. i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes se tento díl bude točit zejména kolem sociálních sítí, kolem influencerů, kolem médií veřejné služby, zejména České televize, koncesionářských poplatků. Dále vám řeknu nějaké novinky o mimosoudním řešení sporů a o hromadných žalobách. A pak samozřejmě klasické rubriky, politická hyperkorektnost a Olympiáda v Paříži a samozřejmě dvojí metr. Jdeme na to! Také jste si všimli takového zajímavého paradoxu, že čím větší je tolerance k jinakosti čehokoliv, kohokoliv, tak tím menší je tolerance k jiným názorům. Já si to všímám v poslední době, taky jsem to napsal minulý týden na sociálních sítích, a, a samozřejmě všichni ti, kteří jsou tolerantní k té jinakosti, tak nejsou tolerantní k té jinakosti názorové, tak mi napsali, že lež není názor, což je opravdu odpověď jak víno. No, já jsem si na to vzpomněl i při této příležitosti. Podívejte se, kam postupně směřujeme. Ukaž, co posíláš přátelům, jinak přijde zákaz. Šmírování v soukromých zprávách v Evropské unii je opět na stole. O co jde? jde? o to, že buď lidé dají souhlas se sledováním online konverzace, jinak budou mít zakázáno posílat fotky nebo nějaké takovéto grafiky, dokumenty a podobně. Jde o kompromisní údajně návrh, s kterým přišlo belgické předsednictví, teď je maďarské předsednictví a jde o to, že je to nařízení k ochraně dětí proti sexuálnímu zneužívání na internetu. Jo, za mě zase špatně. Prostě ano, děti je potřeba chránit proti sexuálnímu zneužívání na internetu, ale ne tím, že něco zakážu globálně všem. To prostě není možné. Výsledek bude jasný. Zase všichni budou tímhle s tím doslova buzerováni, ale ti, kteří opravdu zneužívají ty děti, tak ty najdou nějaký jiný způsob, aby se tomu, aby se tomu vyhnuli. Jo, to je za mě neuvěřitelné. To je každý týden, každý týden něco. Takže místo, aby se šlo opravdu po těch, kteří, kteří porušují zákon, tak se vždycky přijde s nějakou generalizací a s něčím, co vlastně ovlivní jakoby celou, celou tu společnost, nebo omezí, omezí všechny, všechny lidi. S tím souvisí, jak jsem řekl, ty sociální sítě. Profily, profily na sociálních sítích ve prospěch politiků by se dalo říct. Tady mám k tomu několik článků. Šedá zóna politického marketingu. Influenceři s velkým dosahem, sledujících, pomohli třeba k zvolení Petra Pavla prezidentem. Tady máte k tomu různé texty. Články, komentáře. Nic proti tomu, a ten influencer pomáhá a vystupuje ve prospěch kohokoliv. Jediný problém je, že to oni nemají napsáno transparentně na těch svých profilech. To znamená, že to pak působí, a to je to, co tady kritizuju v rámci 2 metru od začátku, že pak někteří lidé působí jako ti neutrální, ti nezávislí, ti arbitři, kteří rozhodují, ten je dobrý, ten je špatný, ale ve skutečnosti jsou dokonce placeni těmi dobrými. Takže tady, to, tady máte to je první článek. E, tady vá Mikýř je spol. Hvězdy internetu slouží politikům, eticky je to džungle. Článek na, e, na seznam zprávách. Tady další na preský hrad e, byla u příležitosti inaugurace nového prezidenta. To je rockstarý text, Petra Pavla, pozvaná řada internetových influencerů. Ti mají jedno společné svůj prostor a vliv propůjčili vítěznému kandidátovi. Tady máte i nějaké obrázky, fotky. Říkám, problém s tím není. Samozřejmě do momentu, když ti lidé to přiznají. Pak je to samozřejmě v pořádku. Tady jeden konkrétní příklad, o kterém já už jsem tady opakovaně hovořil, kdy člověk placený úřadem vlády se podílel na kampaních ODS, napadal názorové oponenty, já jsem občas od něj něco jako dostal, sdílel a sdílí příspěvky koaličních politiků, zvyšuje jejich dosah. Tak, nicméně zásadní tuhle důležitou informaci o tom, že vystupuje ve prospěch někoho na svém profilu, neuvádí. Je to ten Yen Ting Ming, tady máte i články, twitterový glosátor ve Strakovce, a teďka aktuálně, nebo v tomto roce, pracoval pro paní Verecionovou dvojku spolu do Evropského parlamentu. Tak a tady mám pro vás tady print screen toho článku, kde se to píše. A tady je print screen toho jeho profilu, kde on píše tweety vyjadřují názor západního předmongolska. Má, takže ha, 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 jakože vtipný ale o tom, že by pracoval pro ODS nebo pro paní Verci, tam není ani, ani slovo. To znamená, že on to pak působí právě, že to je jako neutrální, ale ve skutečnosti to tak není, protože je za to, je za to placen. Podobnou zkušenost dál, když se podíváte, má i stan, kde Johana Baclerová psala ve prospěch Stanu, ale také to nikde neuváděla. Influencerka Johana Bázlerová, pardon, předtím jsem to zkomolil, která patří mezi nejvýraznější zástupce mladé generace, sleduje ji 200 tisíc lidí, například na Instagramu. Během kampaně před eurovolbami figuruje na výplatní pásce starostů, kterým zpravuje sociální sítě hnutí, za to platí 35 tisíc korun jak vyplývá z volebního účtu. Na jejím profilu přitom o tom, že by zároveň pracovala pro jednu ze stran, o kterých píše, není žádná zmínka. No tak ten problém je té netransparentnosti. V tomhle tom, v tom je, je, je potíž, jinak si píšou, pro koho chtějí, jinže ono by to pak nemělo ten efekt. Že když napíšete, že jste, píšete ve prospěch někoho, nebo jste jim dokonce placen, no tak pak už se na vás spousta lidí nebude dívat jako na toho neutrálního glosátora, který vtipnými replikami toho sejmé tomu pomůže, jo, protože najednou to ztratí ten sex appeal a esprit. Tak, tím se dostáváme k médiím veřejné služby. Já jsem se stal mimochodem předsedou. Dříve se to jmenovalo volebního, dneska mediálního výboru, takže využívám tuhle letní díl, abych něco řekl k České televizi. No a pár zásadních informací, nejprve k sledovanosti, potom nějaké komunikaci České televize na sítích a potom, jak se k ní vyjadřují politici. A vlastně je to úplně opačně, než jak nám říkají, kdo co, jak ovlivňuje. Tak, první tady takový čísla, tabulka, sledovanost otázek Václava Moravce. To máte tady, tohle z a tam vidíte, že od roku 2021 klesá sledovanost a počet diváků v průměru meziročně o 10 až 15 Celkově tedy propadla ta sledovanost téměř o 30 od roku 2021. U té druhé vysílací hodiny je to dokonce o 36 takže i ty diváci dávají zpětnou vazbu tomu pořadu i té české televizi, protože ty poklesy jsou, jsou, skutečně výrazné. Dále, čeho jsem si všiml na tady ČT24 živě tweet a tam je zaujalo, tenhle ten tweet zvýšená bezpečnostní opatření dnes platila na průvodu lidí LGBT plus Bratislavě policie posílá hlídky pro po odhalení, že se skupina odpůrců menšin chystala na akci provést teroristický útok. Konzervativní občanští aktivisté na jiné místo v Bratislavě svolali průvod za takzvanou tradiční rodinu. To takzvanou tradiční rodinu. Svolali prostě průvod za tradiční rodinu, ne za takzvanou, protože tím se spochybňuje vůbec rodina. Nevím, proč česká televize tím vlastně dává najevo svůj názor, což by což by neměla. Tak, no, obecně je schoda, že politici by neměli zasahovat do veřejnoprávních médií, pokud to ovšem nejsou vládní politici nebo politici této pěti koalice. Ti samozřejmě mohou. Kdybychom to, co vám teďka za chvilku přečtu, udělali my, tak se se zlou potážeme. Takže oni mohou měnit počet způsob volby radních, navrhovat zvýšení poplatků a klidně mluvit i do programové struktury. Jan Bartošek, místo předseda poslanecké sněmovny. Překvapivé zrušení pořadu 168 hodin, který se dlouhodobě těšil vysoké sledovanosti a oblibě, je zvláštní. Rozhodnutím je zaskočilo. Pořad byl kritický politikům, ale to je součástí role veřejnoprávní televize. Očekávám, že tímto krokem se bude zabývat Rada České televize, kde budou řečeny skutečné příčiny zrušení pořadu. Chtěl bych, aby tyto závěry byly veřejně prezentovány a objasněny ředitelem České televize. Tak otázka je, jestli Rada České televize má řešit jednotlivé pořady v České televizi nebo kdo je moderuje. Jak říkám, tohle to dělit opačně, tak by byl problém. To je dvojí metr a já se k tomu pak za chvilku dostanu, že skutečně o dvojí metru už píšou i e, redaktoři v tom případě. Pirátský poslanec Jakub Michálek, ten šel teda, prosím pěkně, ještě dál. Ten do, doslova řekl, že a obvinil ředitele Součka, že zahájil normalizaci ČT, jde na ruku oligarchům, v čele s miliardářem Pavlem Tykačem, části ODS a pozor, a hnutím ano. Takže my jako opozice, která vůbec na to nemá vliv a moc, protože si to všechno, ta pěti koalice si to všechno převálcuje, tak oni jdou na ruku nám. Takže samozřejmě zapojení ano nemůže chybět. Jde evidentně o politické ovládnutí ČT s cílem zastrašit novináře. Teď zrušili 168 hodin a další na řadě je likvidace Václava Moravce. Je jen otázkou času, kdy Souček zlikviduje všechny svobodně působící novináře. Tohle je věc, u které slušný člověk nemůže mlčet. Pan Souček už nadělal dost škody a měl by okamžitě rezignovat, napsal vládní poslanec. Jakub Michálek. Teď si představte, kdyby jsme takhle zasahovali do české televize my a říkali, jaký pořad se má nebo nemá rušit, nebo že by ředitel televize měl odejít. Neuvěřitelný. Pokračuju dál. Ivan Bartoš a objednávka ověřování faktů. Tak já jsem vám tady minule říkal, že součástí té velké mediální novely, která řeší koncesionářské poplatky, je i ten boj s dezinformacemi s tím, že, jak říkám doposud, nikdo moc neví, co jsou ty dezinformace, respektive, že ty dezinformace se řeší jenom jedním směrem. No, neřekl jsem vám, že to, že veřejnoprávní média mají ze zákona bojovat proti dezinformacím, že to rozšíření přišlo ze strany Ivana Bartoše, respektive z rezortu, z jeho rezortu, znamená z ministerstva pro místní rozvoj. Nevím, jak s tím souvisí. To znamená, piráti... Vlastně chtějí tohle z toho rozšíření. Všichni si nad tím, všichni nad tím jako kroutí hlavou, včetně Legislativní rady vlády, kde ministrem pro legislativu je taky Pirát. Ten <tějí> uvěřitelný. Minister pro legislativu je Pirát a Legislativní rada vlády řekla, že to je, když bych to měl zjednodušit, opravdu nesmysl protože tím, že není dezinformace, má dezinformace nějak popsána, tak to bude znamenat co? Že bude Česká televize aktivně vyhledávat dezinformace a pak je vysvětlovat podle jakého klíče a tak dále. Prostě je to divné. Zároveň vlastně tím, že se takhle rozšíří jako úkol pro Českou televizi, tak tím to vyvalává dojem, že do teďka Česká televize dezinformace jako vůbec neřešila. Jo? Takže tam je, tam je to, to opravdu, jako já jsem tady přece minule četl, legislativní rada vlády to velmi skritizovala. No a já jsem si našel vlastně ten kontrast, kde na jedné straně Ivan Bartoš říká, veřejnoprávní média nesmí sloužit těm u moci, ať už je u moci kdokoliv. Řekl problematice svobodných médií předseda Pirátů Ivan Bartoš. Ale zároveň stát si může objednat ověřování faktů. Bartošův rezort chce nařídit ČT a Č, ČRO boj s dezinformacemi. Takže veřejnoprávní média nesmí sloužit Těm u moci, ale zároveň mají plnit jejich úkol, který teďka zní ověřování faktů. Jo? Neuvěřitelný. No, že samozřejmě, že je ověřování jakých faktů, když je to úkol od vlády, která zároveň navrhuje zvýšení koncesionářských poplatků, no, tak to budou ověřování těch faktů, která se nehodí té vládě, že jo? Ne? která se nehodí opozici. Logicky. No Tím se dostávám ke koncesionářským poplatkům. Vidíte, jak to na sebe krásně navazuje. Kolega Jan Lacina v zásadě prohlásil, že to, že by měly platit firmy, takže to je vlastně v pořádku, protože mají teďka více peněz, větší zisky a měli by to dát na oltář médií veřejné služby. Citace: Usilujeme o odolnou společnost, v níž mají média veřejné služby velmi zásadní roli. A velké firmy mají společenskou odpovědnost a měly by mít jasný zájem na udržení stability prostředí a parlamentní demokracie. Takže máte zisky, měli byste mít zájem, aby tady byla parlamentní demokracie, takže byste měli přispívat. Trochu bych řekl takové levicové, tohle je to říct někdo od nás, tak jsme levičáci. No, aby toho nebylo málo, tak můj kolega, s kterým jsem byl v nedělní partii, plus Jan Jakob, 109, to vlastně prodal jako dobrou zprávu že firmy do 25 zaměstnanců už platit jako nebudou muset vůbec nic a teprve ty firmy nad 25 zaměstnanců budou platit podle počtu zaměstnanců. Jinými slovy, jak už jsem vám tady řekl minulé ty příklady, jak to nedává smysl, tak typově zase restaurace do 25 zaměstnanců, kde teoreticky i prakticky vidíte, že jsou často obrazovky, protože tam zákazníci sledují že ho, pořady, tak ti nebudou muset platit, i přesto, že tam vlastně ten prostor je přímo uspůsoben pro sledování, konzumaci a sledování něčeho. Naproti tomu firma, která bude mít více než 25 zaměstnanců a kde to technicky prostě nebude možné, tak tato platit bude. Takže v tom logiku prostě netřeba hledat. Vrátím se k tomu, co psal Jan Jakob. Dobrá zpráva pro české firmy. Nová mediální novela ruší televizní rozhlasové poplatky pro podniky s méně než 25 zaměstnanci. Větší firmy budou platit dle počtu zaměstnaneckých úvazků. Jednoduché řešení, které uleví více než 250 tisícům podnikatelům. Super, spravedlnost, už to frčí, jde, je to dobrá zpráva a jdeme dál a my jdeme taky dál, my jdeme na ochranu spotřebitele. Teď přichází chvíle pro osvětu. Nejprve mimo řešení sporů. Tady mám pro vás materiál z ministerstva průmyslu a obchodu, který teďka tady uvidíte a, a ta vlastně tisková zpráva bude i přiložena pod tím videem. Nejprve ta horní část, této červené, kde jsou kontakty na ty subjekty ADR, mimo řešení sporů. To znamená, máte tam webovky, maily, telefonní čísla na ČTU, Energetický regulační úřad, Finanční arbitr, Česká obchodní inspekce nebo Čojka, Česká advokátní komora, kancelář ombudsmana České asociace Pojišťoven, spotřebitelský ombudsman. Tak, no a dole potom máte to vysvětlené, čeho se ty spotřebitelské spory týkají, to mimo soudní řešení. Vlastně já proto horuju už roky, protože to mimo soudní řešení těch spotřebitelských sporů by mělo být rychlejší a mnohem levnější. Souvisí s tím i hromadné žaloby, k tomu se dostanu za chvilku. Jde o to, aby se prostě ten spotřebitel nedal, jo? to znamená, aby se ozval, když cítí nějakou nespravedlnost, ale zároveň se mu nechce k soudu. Je to trvá dlouho, musí mít nějakého advokáta a tak dále a tak dále. Tak, tady máte potom vlastně popis, co je to soudní řešení sporu. Pro koho, pro koho, je to určeno, jakých těch institucí se, se to týká, kdy naopak ty spory využít nelze, například v oblasti zdravotnických, zdravotních služeb, v oblasti služeb obecního zájmu, nehospodářské povahy a tak, a tak dále. Jaké jsou ty subjekty? Tak pro ty finanční služby, Platební karty, účty, pojištění, finanční, arbitr. Pro e, telekomunikace, e, elektronická komunikace je to ČTU, Český telekomunikační úřad. Pro e, energetiku, to, to víte, energetický regulační úřad, ERU. Pro všechny vlastně ostatní spory e, je to ČOJKA. Tam je ten rozdíl, že ty, ostat, že ty první tři, které jsem jmenoval, tak je tam nějaké závazné rozhodnutí. Oni nějak závazně rozhodnou, ať už to u ERU nebo finanční arbitr a ta instituce se podle toho, nebo ten jedinec musí řídit. Naproti tomu u té čojky je to formou dohody. Ona se snaží, aby se ty strany dohodly. Teďka vlastně informace, která asi není tak úplně veřejně známá, že součástí toho je i česká advokátní komora, kde se řeší spory mezi advokátem a spotřebitelem, kancelář ombudsmana České asociace pojišťoven, která řeší věci, které nespadají pod finančního arbitra. Takže to jsou třeba neživotní pojištění nebo nějaké penzijní penzijní fondy. Mimochodem tady u tohle já jsem chtěl, aby se to odsud přetáhlo k finančnímu arbitru, aby to bylo, aby to bylo srozumitelné. Takže tolik spory ADR, takovouhle tu tiskovou zprávu a ten přehled tu infografiku potom najdete u videa. Tu druhou věc, ta se týká, vlastně to na sebe navazuje, já vždycky chci, aby to mělo nějakou logiku, to, co vám tady říkám, tak je hromadné žaloby, vlastně a došlo k tomu, že je první registrace, neboli první aktivně legitimovaný subjekt, který může podat hromadnou žalobu, a je to D-test. Tak, tady jsem našel i, a máte tady i odkaz odbor a spotřebitelské legislativy, seznám oprávněných osob, a tam vidíte oprávněná osoba DTS, která se jako je, zatím jediná přihlásila. Jak já říkám, za mě, tak jak je koncipován ten e, zákon, e, tak se to moc využívat nebude. E, já budu rád, aby na moje slova nedošlo. Ale bohužel, i tady z tohle vidíte, už máme více než měsíc po vlastně zahájení té možnosti, a z celé České republiky se přihlásila zatím jediná spotřebitelská organizace, která to může zajišťovat a zastřešovat. Tak to je zoufale, zoufale málo. Tak, tolik základní informace a my jdeme na politickou hyperkorektnost. Opět se vracím na Olympiádu do Paříže protože tam znovu e, téma k politické hyperkorektnosti, e, které rozvířilo hladinu minulý týden i předtím. Nejprve tady článek od Petra Honzejka, to mě překvapilo. S titulkem Neuvěřitelné, zmatené, nebezpečné. V olympijském ringu budou neženy mlátit skutečné ženy co ukončí tohle šílenství? To, že bude ženská sportovkyně vážně zraněná nebo dokonce zabita? Tuhle sugestivní otázku si položila britská spisovatelka Rowlingová, která mimochodem vůči tomu vystupuje na sítích dost často. Týká se etického problému současného sportu, který opět vybublá na olympijských hrách v Paříži. Ve čtvrtek nastoupí do olympijského ringu proti ženám boxerky, které jsou ve skutečnosti vlastně spíš boxéři o hrozbě, a teď o které píše Rollingová, jak si vysvětlíme za chvilku, ta hrozba vůbec není přehnaná. Jak je možné, že se stále ještě může v současném sportu něco takového dít? Ptá se Petr Honzej, který jinak se se mnou hádá ve vztahu k politické hyperkoreknosti. No, jde o tu boxerku Chalífovou. A tam ale došlo k jedné nepřesnosti. Ono to bylo popisováno, že jde o trans muže, ne. Což, což, tak není, není to, tohle to není pravda, to se šířilo opravdu jako lživě. Nicméně Chalífová, která už mezi tím, jak, se, jak, jak, postupně ten turnaj pokračuje, tak má jistou medaili z Pařížské olympiády, tak už na loňském mistrovství světa v boxu v dílí neprošla testem, protože měla mužské, údajně mužské chromozomy XY. Nicméně Mezinárodní olympijský výbor vyloučil Mezinárodní boxerskou federaci IBA kvůli nějakým kontroverzím, to já nevím, s jejich řízením a financováním z olympijského hnutí. Tudíž nechal vlastně to zkoumání na jednotlivých a zkoumání míněno hormonální hladina DNA na jednotlivých národních federacích, v tomto případě na Alžírské národní federaci. A tak se stalo, že ta boxerka, kterou na myslosti světa loni nepřipustili, tak na olympiádu připuštěna byla. Otázka je, jestli to je fair. Já si myslím, že ne, a, ale uvidíme, jak se to bude, jak se to bude dál, dál vyvíjet. Naopak, teď se vlastně kolem toho rozběhla fakt jako velká debata a olympijský výbor vrací jakoby úder, bych řekl, který vlastně řekl, že to loňská, ta loňská diskvalifikace boxerek, ono jich bylo víc tedy, bylo ze strany té Mezinárodní boxerské federace své volné. To znamená, teď si to budou mezi sebou pim, jako pinkat, Boxerská, boxerská federace a olympijský výbor. Tady k tomu ještě nějaké další texty. Z, z médií dva muži na olympiádě boxují v dámských kategoriích, ženy dostávají totální bídu. Takže takhle se to bude vyvíjet. Je, není to ale případ, jako v tom plavání, jestli si vzpomenete, kde transmuž tam to skutečně tak bylo, tak nebyla připuštěna nebo připuštěn teda v tom případě do té kategorie žen. Každopádně platí to, co já jsem řekl a napsal už ve své knize v roce 2018. Jo, pozor, 2018, před 6 lety to vyšlo, ta kniha. A to šílenosti doby korektní. Já jsem psal, že do budoucna očekávám, že buď se úplně zruší kategorie, ale pak ženy nemají šance. Podívejte se u atletiky na ty výkony. Jo. A nebo že to prostě dopadne tak, že budou muži, ženy a ostatní. A to jsem přál před 6 lety. To mi vůbec nenapadlo, jak se to bude vyvíjet. Tak, abych měl i něco ale pozitivního, tak mám tady pro vás ze Spojených států pozitivní informaci. John Deere, to tom, se takhle čte, už nechce být vouk. Přední americký výrobce zemědělských strojů John Deere se rozhodl ustoupit od svých iniciativ v oblasti podpory rozmanitosti. Tady píšou, že teda podlehl tlaku, který se vůči němu v posledních měsících vyvinula na sociálních sítích v podobě četných žalob. Já bych spíš řekl, že se jakoby, že předtím podlehl tlaku a proto, proto podporoval Wouk a teďka zase vrátil zpátky. Důvěra v naše zákazníky, naopak jejich důvěra v nás jsou pro všechny v John D. nesmírně důležité. Plně si je hodláme zasloužit každý den a všemi možnými způsoby. Tradiční americká firma kráčí ve stopách jiné značky, Tractor Supply. Obě se v poslední době staly terčem stejného konzervativního aktivisty na sociálních sítích. Takže vlastně ty, ty jednotlivé firmy, které na tom vlastně postavili kampaň že na tom progresivismu, tak i z hlediska vlastně možná svých jako hospodářských výsledků se zase vlastně vrací vrací do toho normálu. A ten normál, za to slovo se jako já tady nebudu omlouvat, ten normál je, že se budou věnovat své obchodní politice. Znamená, budou prodávat traktory v tomto případě. Nebudou se, nebudou se věnovat téhle politické korektnosti nebo hyperkorektnosti, protože jim to nepřísluší a ty zákazníci jim to dali sežrat. Mimochodem, to není první případ. Víte, že v jednom z minulých dílů jsem tady mluvil o tom, že jedna z firm která právě šla touhle cestou, tak měla celosvětově velké ztráty v tržbách a přestala tyhle ty věci do budoucna minimálně v tom marketingu používat. Tak a my jdeme na slibovaný dvojí metr. Dneska bych to nazval dvojí metr a aktuální politická situace. Takže začnu kultivací politického prostředí. To celkem pravidelně slyšíme, zvláště po atentátech na Slovensku a ve Spojených státech, tak vám ukážu, jak se tady kultivuje. Zase tím jedním směrem. A pozor, já si nevyberu eh, nějakého anonymního uživatele na X jo, nebo na Facebooku. Já si vyberu bývalou ministrini vlády, Jamilu Stehlíkovou. Tak, ta komentovala fotku. Kateřiny Konečné, která navštívila Miloše Zemana, první letní host v mé pražské pracovně, komentovala Putinovi děvky. Tohle je komentář bývalé ministrině pro lidská práva. Putinovi děvky. Tak to je ta kultivace toho prostředí. To znamená, že politik, současný nebo bývalý, může tímhle tím způsobem teda psát o konkurentech nebo o těch, které nemá rád. No to je za mě úplně neuvěřitelný. To je přes všechny čáry. Umíte si představit, že bych to napsal já? A to jsem teda zdaleka ministr nebyl. E, to, je, to je, neskutečný. Tady je to vlastně jakoby v pořádku. Jo? Nevšiml jsem si nějakých článků, kromě nějakých komentářů na sociálních sítích, kteří s ní nesouhlasí za plepámbu, za ty dary. Ale nevšiml jsem si nějakých článků, v médiích, kde by Džamila Stehlíková byla pod tlakem a musela se pak omlouvat, že to jako přehnala. Jo. E, nechá se to být, ale být to obráceně, to by bylo zle. Takže krásný dvojí metr. Dvojí metr v médiích. Tím jsem začala, a zase to chci krásně propojit. To dvojí metr v médiích, to ne, neříkám jenom já, že jsem s tím otravný. To je přímo název komentáře Vojtěcha Kristena. Dvojí metr vládních politiků. České televizi sami dělají to, za co kritizují Babiše. Vidíte, ten dvojí metr se opravdu chytil a je všudy přítomný. A v zásadě ten komentář Vojtěcha Kristena, zase odkaz najdete pod videem, tak popisuje vlastně to, co já jsem, čím jsem dneska začal ten dnešní díl. Zrušení pořadu 168 hodin ukazuje naprostou vychýlenost debaty o české televizi. Na tu nyní naskakují i vládní koaliční poslanci, kteří na jedné straně mluví o politickém tlaku, a normalizaci v ČT, na straně druhé však sami na televizi tlačí. Jo, například tím tlakem, proč to zrušili, aby to nerušili, aby odstoupil ředitel a tak dále. A teďka eh, Vojtě Kristem píše v tom článku a právě tam ukazuje ty příklady, že nejvíce z tuzemských politiků do ČT se do ČT pustil předseda pirátských poslanců, Jakub Michálek. Který v souvislosti s koncem 168 hodin natvrdo mluví o politické objednávce, aniž by k tomu kromě pár kulárních drbů uvedl nějaké důkazy. No a teďka tam je právě ten print screen, vlastně z toho Tweetu, to, co jsem já vám tady vlastně řekl. Takže dvojí metr Takže na jedné straně politické tlaky, na straně druhé ale to pětikoaliční vládní politici vlastně dělají. Ten dvojí metr si nevšímám jenom já, ale tady jak vidíte, že už si to všímají i komentáři. Takže jsem za to rád a my jdeme na poslední rubriku. A aby se vám to krásně uzavřelo, to znamená dneska debata o názorové jinakosti, tím jsem začal, o sociálních sítích, veřejnoprávních médií a podobně. Tak jsem k tomu tomu našel tweet, který jsem krásně do tohohle z toho zapadá. Tweet Jakuba Santa. Co si ruské trolí farmy vyberou na pařížské olympiádě jako téma pro další rozeštvávání západní společnosti dnes? A na co my všichni jako pitomci i hned naskočíme? Otazník. A teď je tam obrázek Mimochodem, Olympiáda, to je další vlastně téma, kterému jsem se dnes věnoval. Takže tam je, v tom je úplně všechno. A teď jsou tam ty tři obrázky. První je vlastně to oblečení, s kterým tam čeští sportovci jeli. To byla ta debata, kterou jsem tady vedl před třemi týdny. Všichni to hrozně řešili. Pak je ta fotka z toho zahájení Olympiády v Paříži. No a pak je ten ten boxerský souboj, to jak jsem, jak jsem to tady četl v té politické hyperkorektnosti. No, tady vidíte tu názorovou jinakost v praxi. Prostě jiný názor na oblečení, jiný názor na zahájení e, Olympiády, jiný názor na vlastně definování nějakých pravidel účasti v tom ženském sportu, protože v sportu se to netýká, v tom ženském sportu prostě mít nemůžete. Proč? Protože rozeštváváte společnost, rozeštváváte západní společnost. Tak, jaký je rozdíl oproti slovníku z roku před rokem 89, já jsem si to našel, tenkrát se používal termín rozvracet společnost. Tak jsme se posunuli, vážení přátelé, po 35 letech. Tehdy se rozvracela společnost, dneska se rozeštvává společnost. Všichni mají mít stejný názor. Tak, tím bych se rozloučil v tomto díle, který byl úzce, řekněme, věnován právě tomuto tématu. Připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být Černobílé a opět se na vás těším příští týden. Mějte se moc